tady chlapi, co sledčí doprovázáte do školy, jedu někde do Prahy na školu ekonomku, no, 5 minutek, kurva, ne. Dobrý už dnes, hustý, pojďme tady povědět. Vypal, a kluku zajímají rezervu, že bude klubá škola. Žive tu já znám někoho. Kluky taky znám vystoupení, tento blonďák ten je dobrý. Tam není žádný blonďák. Ale ty tu slečnu jsem viděl jednu a kluci znám, někdy jsou už tigrán. A má to nic tak dělá. Staré, ty dresář, dívej. Dresář. Zavěř, pojď, jdem to s těm, kali nepřítel to. Zavěř tomu lepší radišti. To je takový jeden známý radišti. Dresář. To je borec, kde? No, radišti. Tady je, já? Na cíčku. Tohle si celý za druhý. Jo. Ty pojď spalí. Nebudu spali, já budu spali sám, to tam Pojď tam. Pojď za ním. Tak to pojď. Dět kamoš. Kamoš, jak to je tvůj kamoš. Můj? Kamošu. Já prohlašuji, že jsi za můj kamošu. To nejsme ti praví kamarádi, ne? Ať já to budu mít. Odčil tvoje telefonní číslo. Příští týden tě pozvu do cukrárny. Žive, dej mu číslo. My jsme u něho teď byli, má to tam mega. Máme horečku učení nocí nebo srdeční. Ale na mě kurva dávají po 700 na týden. Mekanče 7 litrů. Jednou za týden. Milan, jak se tančí v Las Vegas? Milane. Milane! Šel každý městí má takové, my mu zatýkáme básník. On přijde a řekne ti, ať mu řekneš jméno, datum narození, znamení, a on začne básník, ale prostě... Do filmu, vole! Já vím. Milane, nemáme ti to... Žive, do té cukrárny. Musím. Do toho.